ale to je, když podvedete soutěž. A musí mít přes celou Prahu takhle na trénink. Tam už nepotkáme moc lidí. Ty byla pýtel bych nikomu, kdyby tam nikomu. Kaj, teď tady je lepší světlo asi. Bože. Ale já normálně vypadám jak ta zpěvačka nebo ten zpěvák, že jo, nebo že ta ženská s fousama, nebo chlap, já vůbec nevím, co to je. Tady mě udělala pivu krásy, moje žena, takovou vínovskou. Já doufám, že nepotkáme moc lidí. Nevsázejte se. Pak děláte takovýhle píčoviny lidi! Se nestydíš? Tady po Praze, tady potkáš takových idiotů spoustu, takže já myslím, že se mi nikdo ani nevšimne. Takže proč bych se měl jako stydět? No stres. Na break. A pak se těším na pole dance, tam je spoustu holek, co mě už i znají. A tak nerad ze sebe dělám idiota před lidma, co mě znají. Tady je spoustu lidí, co už v životě neuvidím, tak mě to je jedno, ale před lidma, co mě znají, no, ne tolik, jak by chtěli, tak nevědějí, že jsem takový škulín. Jak jako spoustu holek? Jakoby... Jak jako spoustu holek? Takže tak. Čau. Pojď se líbat se. Jdu. Ani líbat mě nechce. Mě podat ani luku, že se prý za mě štýdí, že s luzerama se nedrží, že jo? S luzerantama. Ne s luzerama. To ne, než někdo přijde. Pohoda, lahoda. Yeah. Come on. Můžem. Já nesmím na sebe upozorňovat, vlastně. Já jsem úplně zapomněl, jsem popletná. Ještě, že tady někdo není, ten má štěstí, ten kluk. Viď? To je 8 hodin, v Praze je mrtvo. 9. I to metro nebylo nějak našláplý, já jsem se těšil, že nějakýho důchodce třeba půjdu pustit posadit. A čekal jsem, že třeba až se na mě podívá, takže odmítne, ale on ani nikdo nebyl, kdo by si sednul. Jenom jedna paní, co si vedle mě sedla a pak se na mě koukala, jak se odsunula dál. Jak jednu blondýnku jsem rozesmál, teda. Nic moc, teda. Přeji jsou kluci. Máš hezký obočí. Že mám hezký obočí? Tak teď jsme přišli na trénink, jo, a nejvíc škodolibej. V dnešní době jsou ty... Tlustý obočí, ty vole. In. Trendu. Tak dík!
Takže teď jsme na breaku. Na breaku. Ale nejdřív uklidíme tyče a pak bude. Ale a jestli já tam svoji hudbu. Breakovat. Jo? Aha. Tady vypadám jak bysťák, mě řekla tady moje žena. A jde na to!